Je to petice na podporu pana Béma, aby samozřejmě vydržel dál, aby byl, a já si myslím, že pak, když se nás tady sejde hodně, tak si myslím, že jsou to hlasy, které jsou do plusu, a tak to má být. It was a creed written into the founding documents that declared the destiny of the nation. Yes, we can. It was whispered by slaves and abolitionists as they blazed the trail toward freedom. Yes, we can. Jelikož podporuje kulturu a umění a dá se říct, že jeden z mála se týče té politiky, tak je velmi reálný člověk. Se trošku bojím toho, jak to vypadá, když se blíží volby, jak by se mohla ta situace tady zvrtnout, a byl bych rád, kdyby přece jen se tady jako vládlo rozumně a tak, aby prostě jsme nedopadli jednoho dne jako Řecko, a já si myslím, že on v té Praze docela tuhle tu věc dokázal. Yes, we can, the justice and equality. Yes, we can. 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 Těžká doba. Před volbama, ještě navíc v atmosféře, kdy společnost je rozdělená, antagonizovaná, negativní kampaň otravuje život, nejenom politický život, ale já si trochu tvrdí život nás všech. Yes, we can. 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 Jménu socialismu a míru za ještě krásnější písně a melodie, za ještě šťastnější a radostnější život lidu této země. Yes, we can. Yes, we can. Yes, we can.